Ahojte. Takže čaute ľudia pri druhom parte skladaní Lega Formule 1. Druhý balíček ideme skladať. Ideme ho otvárať. Toto tu vysyp da kde? Nie, nevysypujeme to. To si nechaj tu. Keby nám trebalo dačo. Dobre, takže ideme otvárať. 3, 2, 1. Sa potrhalo. To nič. Oho, ešte to len tu kaláto. Druhý malý balíček. Ne, nemá to sú najlepšie. Druhé malé balíčky. Hej. Radšej to ani nehovorím. Nám to tu spadlo, bohužiaľ. Prepáčte za zdržiavanie. No, ale... My ideme na to, aj tak sa nevzdávame. Nenechajte sa tým rušiť. Hej. Ideme skladať druhého panáčika. Dáš mi to? Dáš mi? Tu máš, počkaj. Druhého panáčika ideme ja. Každého jedného pôjde takto iný, takže každý troch. Takže. Tak, zapneme tú príjemnú hudbičku. Zapneme do muziky. To nič. Tak, za tú dobu, čo náš kamarát Marko pustí pesničku, tak my môžeme ísť skladať ako... No, tak my za tú dobu môžeme ísť skladať. Takže panáčika máme. Ukážem vám ho. Tak. Takže teraz začíname druhý balíček. A vítajte u partu 2. Ako ste už videli v prvom dieli. Ale teraz ideme skladať druhú formulu. Že Marko? Takže prepáčte zdržovanie, lebo mi volala mamka. Dobre, tak môžeme ísť späť. Áno, ku skladaniu. No nič. No, tak my ideme späť ku skladaniu inak. Áno. Tak, toto. No, tak týmto sa nenechajte rušiť. Tak dobre, môžeme ísť späť ku skladaniu. Víš to, že... Ale to má 1 hodinu. Marko, to má 1 hodinu. A? No tak týmto sa nerušte. Lebo Marko tu kúsok asi robí blbosti. Nerobím. Tak, ty zatiaľ môžeš skladať. Idem dačo pustiť.
Dobre, ty sa nenechajte rušiť. A prepni to. Dobre, len sa pozriem, koľko máš. Radšej to ani nehovorím. Koľko máš odoberateľov? Koľko? Na jednu. Čo? Na jednom 36? Na jednom... Tu na... Nie, to nie, to nie som ja. Nie som ja. To. No. To nie. Aha, to je dobre. Kde ja? Co si ty? Nie. A nie, dobre. No dobre. Pam, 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 pam. To je toto. Ja viem, čo to je. To sme načítali s Lukásom, čo tu bol. Toto bol Be Life. Is it Ailey every day? No dobre. No takže, prepáčte. No, Lukáš sa nechal uniesť. kúsok. Áno. Lukáš sa nechal uniesť. Dobre. Jo. Prosím ťa, Lukáš. No dobre, dobre. Vežeš mi Čo? takúto kocku. No dobre, prepačte. Ale niekto ho tu hľadáme. Kocku! Toto video už... No okej. Áno, je tam niečo. A... Niečo som čítal. Ani tu. Daj ten veľký balík. Možno tam to bude. Lebo si to nemôže. Ty si zabudnul aj naše part 1. Ne. Ale pred pár sekundami alebo minútami som to tu videl, tú kocku. Presne tú istú. Ale prosím ťa, postaviť to? Postav sa. Čakaj. Není tu fakt. A, tu je. Tu je. Takže... To je dobré video. Jdeme si připravit sušenku ze Squid Game a potom otestujeme, jestli... Mesiačiky, meze. Poprat! Fuj, papa! Chceme šibe! Šibe? Kámo? On rozbil plecisko! Rozbil pred maskotom. Všimli jste si téhle chyby ve filmu Ledové hra. No nič. Tak my môžeme ísť skladať. Aj keď neviem, kde dal Marko. Je veci. Suchá, Mami. napitá alebo citlivá Dobre. pleť. Upokojte ju s Takže jednakým teraz ideme na aký činnočím krok? amínochrálené stavy Mhm. s upokojujúcim Tak, obsahom. kocka Obnovuje je... ochotniť upokojuje citlivú pleť a poskytuje jej Mám to. novú hydratáciu. Pleťová starostlivosť Alina. Nový kalendář. Prepáčte. Momentálně probíhá výprodej na dost věcí, takže nabídni na www.lidercollege.cz. Však to podobná hudba, ako mali... Však to podobná hudba ako dosť. Tak,
Áno, no sme pri ďalšom kroku, toto ste museli pripojiť ako pri Foťák prostě, vidíš ho tamhle? Jo, teď dole. tejto formuli, tu na to ten blok, toto. Tak, dáme to dole a toto je taktiež podobné. Tak, toto tu. Dáme to tu formulu. 3, 2, 1, už jde. 300 sekund, můžu spektovat nějak. Jo, spektací kruh. Dun, dun, tudun, dun, dun, tudun, dun, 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 tudun. Na spektu toho síkraka, on jde za náma hned. Ne. Já ho vidím, on je pode mnou, on je přímo pode mnou. Sakra, ne. Totiž, on je u mě, a jo, to vidím. Ne, kačinko, schovej se, utíkej, kolo. Rychle. Proč jste prozradil? Ty se směješ. Ty jsi stál sebou prostě. No proste, klasický Neo, furt dačo pokazí. Tak to ne, když půjdu já, tak půjdeš i ty. No nic, jsme tu znovu, vybírá se game mod, prosím. No proste klasický Neo všetko pokazí. Zase, klasický standa z hospody. A teďka mapa, prosím, ať to nejsou zase arkády. Chci něco, nevím, chatu nějakou, nebo kuchyň, laboratoř. Super. Takovou začka tam byla, laboratoři. Chtěl bych to být já, abych si ti pomstil. A je to chlap. Ty hradoky tam byly. Dobrý pobavu chlapců, tak volka má obočí, prostě to. No dobře, uvidíš hradoky, tak se nezběh. Jo, koukám, tady jsou hradoky. No dobre, Takže fakt, až jako takhle tak môžeme ísť späť ako. Jako laboratoř, ale vypadá krásně. Ta skuzavka, nepůjdem nahoru, a aby jsme pak utekli, že jo, přes tu skuzavku. Tak jo, tak pojď. No jasný. Jo, a ta hudba. No jo, my nemáme vůbec dobrý místo vzdělávací. Vůbec. Hnedka vám objeví. Nahoru spektrovat. No dobre, nič. Takže môžeme ísť späť skladať. Dobrý, on nepůjde po nás hnedka. Ale slyším ho. Tamhle je, on pod náma. Jo, zalez do šupí. Čemu nás vidí teďka? Jakže nás vidí? Není. No je, tam koukej na trubce. Tak na trubce, já mu zamávám. Hej. Čau. Jo, promiň, jo. A to je po nás. Ne, nejde. Ale má docela dost sekund. No má, no. Teď se přežije, tak budeme boleči. Však jakmile po nás půjde, tak jdou na skuzovku. Stojí si tady na trubce na ruži. Jak má strach? Má strach? No dobre. Takže to nič nebolo. To bola moja mamina. Ne, prosím, já ležím. Kamo, to není vtipný, ty se mi směješ. Pojď za mnou, nejsem taký frajer. Jo, on tady někde je, já se spolu. Čistý Dobre, to nič není. No hej, Neo, je Yes! úplne. Ja to chcem pripojiť, toto sa mi páči. Počkaj, môžem Ďakujem. Kámo, to je na těch lodích, piráti vždycky házeli své oběti do moře k žralokovi. Nemusí to být na lodi, může to být i u bazénu. To jsi si jako vybral za složitý, že no. Počkaj. Už to tu môžeš pripojiť. Čo hľadaš? Jasně, že neskážu žralokovi do huby oběti v bazénu. Spektre, ukáž. Dobrý, neví o nás. Počkej, ale bere kanon. Kanon je k nám? Ne. Nás vidí. Tam vzadu. Ne, on půjde po nás. Jo, jde, on může pak skočit dolů. My jsme pryč. Víš to jistě? Jo, koktej tady. Je dole. Musíš se podívat na to a podívat se na to. Čum, už letěl to místo, víš? Toto je. Jaj. No. No počkej. Čo? Hľadám takú bielu kocku mal. Akú? Tá bielu kocku. Takú? Mhm. A kde si to mal dať? Čakaj, kde? Tam, ale. Tam, No tak, sorry Prepač. za... Prepačte za zdržovanie, Hej. ale stratila sa nám jedna kocka. Ale to nevadí. Že? Hej.
Si zatiaľ idem pozrieť ten katalóg. Ako v partu 1. Tu je Lego Harry Potter. A ináč kupujte, jak sa to volá lískyňa. F1, Formule 1, moje. Kupujte. Hej. Budú sa tešiť aj vaše deti. Jupi, aj vy. Hej. Takže vás bude bojať peňaženka. Nie. Ale to nevadí. Musíte tam predsa byť, aby ste to nezmeškali. Jupi. Hej. Jupi. Pam. Ale ešte vás upozorňujeme, keby ste si kúpili lístky na F1, tak si tam radšej zoberte aj silné slúchatka, lebo vás budú ešte bolieť uši a možno vám aj prasknú ušné bubienky. Nie? Ja mám tú formulu. Akú? Toto. Hej. No. To je... A kupujte ešte tieto tu katalógy. Je tam budete tam mať nové, staré, úplne všetko. Že, Marko? Áno, všetky stavebnice. Lenže Minecraft lama. Tam už není. Keď fakt tam nie je Minecraft lama. Neverím, že tam nie je. To si musíme až overiť. Ty mladí Hoglin. Gast. No ale fakt už není asi tá Minecraft lama. Lebo to je z roku 2022. Ale aj z roku 2024 je tá Minecraft lama, že? Čo? Hej. Môj spolužiak má z roku 2024 alebo z 2023 katalóg. No, však o chvíľu už aj končíme. No, však o chvíľku už skončíme aj part 2. Že, Marko? Ešte nie. No, ale však o chvíľu. Neskončíme. No, však o pár minút. Alebo pár sekúnd už. No to nevadí. Víš čo? No, ne, už na to právě že jsem to říkal. Ty tady jako teďka skáčeš jenom jako do tlamu. Ale schovej se, tě vidím. Ach jo, to je jako molekula. Ty jsi trouba, mikrovlna. Ňuma. Rozradíš. Ne. Jo, strach. Ne, ale trvá jen 90 sekundek. A proč se schováme společně? To je to duo schovka. Nebo co to je? No, aby jsme měli lepší výhled na to, ne? A podporu. No jasný, ale ty mi zase zabiješ. Nezabiju. Zabiješ. Počkej, koukej, teďka pokud tady skoro. No, ale nejde za náma. Teďka když skočí dolů a pořád to žlutý, tak je u nás. No, jdeš do toho, do špajzu. Jo, tam pípá bomba. Slyšíš to, ne? Slyšíš tím pípťa? Ne. Do pytle. Jo, ježiš, jo, tady. On mě zabil něco! Proč jsme nešli dřív trošku? Já nevím, ty jsi tam chtěli, že je tačka bomba, hezký, kdo ji tam hodil. Ale ty 20 sekund zbývá, my jsme spanikařili. Jo, no, to se nemůže opakovat příště. A teďka budeme hrát schovku. A už za chvíľku končíme part 2. No. Před rokem. A teďka si to vyzkoušíme, jak nám to bude. Tenhle klasický mod, nebo jaký? Jo, ale dáme infekci. Nechci. Taky nechci. No budeme se to přežít. Proč mluvíš takhle? Dobrý, ne? Mapa. Starhouse. Candy Hub. Bože to... Dobrý, Starhouse. Nekrkej. 2 síkry. Mnichej 2 síkry. Jo, já jsem dal 1 síkry, ale ti 2. To bude těžký, strašně, ještě to bude infekce. Právě to bude zombie. To budou, no.
Což budeme my? Jo, prosím. Ne? Dobrý, holka. Co tu máte face? Dobrý, bílá holka. Angel. Tak, se schovaný. Co je? Oni nám budou bavit. Ne, vypadni Irino. Zase se spolu můžeš přestat se furt schovávat se mnou. Počkej, barvička. Jasně, budem furt převadu. Takže končíme part 2. Hej, my jsme normálně taky rychlí v tom lege. Zajtra vydáme part 3. Luka se mnou nebude, bohužel. A možno aj budem. Aha, hej, asi možno aj bude. Lenže ty chodíš na prechádzky s Lokym, ne? Chodím len. Nie až tak často. Tak zajtra nemusíš ísť. No. Tak, a už mám part 2, máme Tak. celú túto formulku, a panačík. Mohamed se nelíbí. A co je Mohamed? Je tam Dina. Tak jo? Je to fakt jo? Kúkaj! Já si myslím, že se schovává asi. Oj. Žluta! Prosím! Jsem žlutý. Dívaní na drabolí, jak Mohamed. Já písknu možná. Ne, pískám. Běž nám, Mohamed. Ne, je to u židličky. Jde na židličku, nebo? Stále zelenka. Týkrát říkám 2 minuty, jak se máme schovávat 2 minuty. Není zelená. Tak, Kámo, tam vzadu jsou hodně. mám to tu bielku. Počkej, to jsou ty. No jsou panačíka, ty no. To není obočí. Tak na to Nie? že tam má oči, že Počkej, ale hľadáme panačíka. Bo zase tak kde zdrhol. Hej. Kalous u mě. Není tady nic. Stopni. Kašlu na to, jdu někam jinam. No, máme toho panáčika. Tu je ten panáčik, tak to vyzerá. A tak to, keď mu dáme dole sklo. Tak, keď si sadneme do polohy, tak to vyzerá. Já se jdeme schovávat. To bude chtít prostě. Tak. A keď si sadne do formuly, tak bude vyzerať Ty je zadej, skvělé. prostě jako formulista. Jo, si kdo Ten. nebo teďka všichni dali klasik, tak se divím. A teďka jsme mohli dát asi camping nebo Candy House. Candy House? Já ty jsi rozhodl. Já jsem prostě dal pojet Candy. Ty jsi to řekl jak nějaký rozhlasu týpek prostě. Candy House. Ne, jeden. Teď to vychází všechno podle plánu. Ještě nesmím být já Seeker. Mám 6% na to byl. Já jsem! No tak víš, co to je, Nero. Víš, co to znamená. Já jakoby... A máme obidve formuly. Tak, toto bol part 2. Samozřejmě. Áno, môžeme si urobiť preteky, ktorá je rýchlejšia. Hele, ahoj. Lukas, tu nám máš? Tak. A To skôr narazí do tejto nie, krabice. to skôr. A koho auto príde skôr do tejto krabice? Takže 3, 2, 1. Moje. Mercedes. Mercedes, máme benzín, máme gas. Neviem, čo tu robím, ani stres. Takže, čaute. Už sa končí part 2.